Vítejte v přístavu. Děkujeme. Jsou tu krásné vyhlídky, ale ty až potom. Je tu moc hezky. O zavazadla se postarám. Tak jde. Je to krásné, co? Ano. No, Manuelo, koukám, že ti to těhotenství prospívá. Moc ti to sluší. Tohle je výborná restaurace. Zajdem sem? Ano. Co tak dobře, Tereza? Marcelo, ano? Můžeme sem zajít třeba dneska večer. No, rozhodně. Mám připravit snídaní? No, Mercedes, vždyť si celou noc nespala. Za to ty jsi spal. Ne. Ne. Nemáš pravdu. Celou noc jsem oka nezamhouřil. Aspoň jsem se snažil, je ne jako ty, co si chodila sem a tam po celém bytě. Jak se cítíš? Mercedes, budeš pořád mlčet? Ani nepromluvíš? Od včerejška si neřekla jediné slovo. No tak. Už zase? Tak Mercedes, ty mě zase odmítáš, proč? Fernandu Salinasovi si řekl, kde je Manuela. Bože, v tom to vězí. Řekl jsi mu to? Ano, řekl. Štěstí tvojí dcery mi leží na srdci stejně tak, jako ale tobě. Ale štěstí mojí dcery není po boku toho muže. Mercedes, nezačínej, ne, prosím tě. Ne, netrap se. Ten tvůj kamarád přišel pozdě a díky bohu Manuela už odletěla. Ale bude se mi stýskat. Moc stýskat. Já vím, musela odjet. Víš, co si přeju? Aby se sešla s Rudym. No určitě se tam sejde s Rudym. A on tam dá na Manuelu pozor. Ale ty mě vůbec nechápeš, anebo to jenom tak děláš? Já chci, aby se tam sešla s Rudym. A aby žili spolu a byli partneři, no prostě manželé. Nechám si tu kabát. Děkuji ti, jsi moc hodný. To je vážně nádhera, Marcelo. Já věděl, že se ti to bude líbit. Manuelo, pojď. Podívej se. To je krásné místo. Ano, je překrásné. Já jsem si jistá, že se tady budeš cítit dobře, že? To slibuju. Tak jdeme? Děkuju. Pojďme. Ne.
A nedělejte si starosti, všechny vaše zavazadla jsou už na pokoji. Dobře. Takže? Marcelo, a můžu si zavolat? No jistě, samozřejmě. Tamhle je telefon, ale mezinárodní hovory, ty jsou... Musíš jít do kabinky. Chci jen místně. A komu? Rudimu. Odpusť Fernandovi, já jsem si jistá, že tě má rád. On tě určitě moc miluje, Manuelo. Ne, protože mi vůbec nevěří. Vždyť čekáte dítě. Ne, jen já čekám dítě. On mi nevěřil. Manuelo, prosím tě, všechno se jenom zkomplikovalo. A tyhle problémy má na svědomí Izabela. O ní nechci slyšet. Manuelo, prosím tě, promiň mi to. Ty mi promiň. To, co se stalo, bylo strašlivé. Nemůžu ani slyšet jméno Izabely, je mi z něj na nic. No já vím, vím, to máš pravdu, promiň mi. Zapomeneme na to. Ty teď musíš myslet na děťátko, jo? Musíš se ze všeho vzpamatovat. Takže teď obrať mi list, ano, a o čem si teď promluvíme? Tak třeba o Marcelovi. O Marcelovi? A proč ne? Ty jsi moc zamilovaná, vi? Jo, to jsem. A v to už jsem ani nedoufala, ale... Jak vidíš, všechno se zdá být. No to vidím, zamilovala jsi až po uši a pořádně. To jsem moc ráda. Opravdu moc ráda, Terezo. Děkuju. Jsi hodná, půjdeme? Tak pojďme. A co bříško? Už roste. No tak tohle nám dneska ještě scházelo. Zalezu do postele a schovám hlavu pod deku. No. Zítra je taky den. Hlavně pro tebe, ty odcházíš. Ach, Feliso, nenávidím ten barák. Naskakuje mi tady husí kůže. A taky jsem tady o všechno přišla. Ale, čelo, ty chceš dopadnout jako ona? Nemám k tomu daleko. Tohle už neříkej. Po všem, co se tady v domě stalo, to je hrůza. No. Půjdeme spát, ne? Ale Feliso, možná, že pan Fernando zase něco potřebuje. Ale čelo, co by potřeboval? Celý den byl v knihovně. Ano, právě proto. No třeba má hlad. Myslíš? Po všem, co se stalo, čelo. Jediné, co teď má pan Fernando, je žal. Chuť plakat. Opřít se o ten velký stůl a opít se. Ale proč se tímhle trápit? Co je nám do toho? Ale tobě to už může být jedno. Tebe nevyhodili. Plníš pracovní dobu. A odcházíš. Ach, bože, Feliso. Co pak já mám zůstat na potápějící se lodi? Aha, tak ty tady odtud utíkáš. A tohle to je dům duchu? A nebo loď s podpalubím naplněným vodou? Pane bože, chudák pan Fernando. Mám s ním soucit. On teď vypadá jako trosečník. Ale soucit bys měla mít s paní Manuelou. A proč? Vždyť ona přece čeká dítě a nebude už sama, ne? Co ty o tom víš, čelo? Já jsem taky měla dítě. Ach, bože. Kluka, co se stále ptá? Co se někdy cítí špatně?
kluka, co trpí. Ty nic nechápeš, čelo, vážně. Bohé dítě bez otce. Zdá se mi, že nechápete vážnost té situace. Ani důvody, proč tady vůbec jste. Že ano. Patrně se dopouštíte velkého omylu. A můžete mi vysvětlit, jak to myslíte? Někdy si myslíme, že máme pravdu, ale když tu ruku otevřeme, není tam nic. A někdy zase, jako bychom něco viděli. A když se ale podíváme, spatříme pouhé stíny. No. Myslíte, že Emilia a Kostu zavraždil jen pouhý stín? A pokusil se otrávit Fernanda Salinase? Možná. A možná, že když teď ten stín vyšetřujete, tak byl spáchan další zločin. Thank you.
Fernando? Fernando? Když říkáte, že nejste Isabela Salinasová, tak vlastně popíráte výsledky vyšetřování a tvrdíte, že může být teď spáchán další zločin. Uvádíte, že jste Anaïs Acosta. Jméno uvedené Isabelou Salinasovou na klinice, kde ten váš znetvořený obličej byl změněn. Tak tedy, za předpokladu, že vám věřím, ale vlastně ne. Vaše otisky nesouhlasí s otisky paní Isabely. Ale Anaïs Acosta legálně vůbec neexistuje, že? Proto, jestli vás to nebude obtěžovat, tak bych rád věděl, kdo vlastně vůbec jste. A co kdybych vám řekla, že jsem vlastně vyslankyně. Vy, že jste vyslankyně? A můžete mi prozradit, kým jste vyslána a taky proč? Fernando. Fernando. Isabela. Vrátila jsem se. Ale proč jsi zabila? No proč? Co pak ty to nevíš? Pomstit se. Já jsem tady. Jsme tu spolu.
tak jako dřív. Má lásko. Fernando. Neprominutí, Isabelo. Ne, nežádám o prominutí. Já chci být jenom s tebou. A to navěky. Nebraň se, prosím. Musím být jenom s tebou. Fernando. Miloval jsi Manuelu? Tak mi odpověz. Miloval jsi? A miloval jsi ji tak jako mě? Nemusíš ničeho litovat! Řekni. Ty jsi jí miloval víc než mě. Tohle ty se už nedozvíš. Mami. Krok, pane Fernando. Za jakým účelem jste se ubytovala v domě Salinasu? Jak jste se dala dohromady s Emiliem a Kostem? Tak řekněte, sakra, kdo jste, kdo jste! Ano? Haló? Haló? Inspektore, nyní mě velmi pozorně poslouchejte. Je to věc života a smrti. Jde tady o případ Salinasových. Ano, ano. Možná, že mi nebudete věřit, ale... Mluvte, prosím, mluvte! Já vás varuji, teď už ani krok, pane Fernando. Bernardo. Má paní odpočívá. A má velmi, velmi lehký spánek. Stačil by jen jeden krok a probudil byste ji. No a co by neudělala matka pro svou jedinou dceru? Pojďte. No. Teď musíme střežit její spánek. Bernardo. Bernardo, jste blázen. Vždyť Isabela je mrtvá. Chudinka. Chudinka moje paní. Ta hrozná srážka na té rozbouřené řece. Ale kdyby se nestalo to, co se tenkrát stalo, vy ji máte rád. A hodně, že? Bože můj, bože, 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 proč si nás teď opustil? Moje
nebohá dceruško. Bože můj. Nikdo ti už nikdy neublíží. Bože můj. Můj Bože, proč si nás opustil? Tak proč? Jak jsi krásná. Když paní Manuela, ona se tak podobá mojí ubohé Izabele. Bože, ale ty jsi přece tak krásná a tak sličná. A paní Manuela se tak podobá mojí nebohé Izabele. No, Gabrielo, v tom turbanu vypadáš jako čarodějnice. Já teď zrovna odpočívám. Musela jsi mě v noci vzbudit, uprostřed strašné noci. A pozvat mě do ještě strašnějšího bytu. Ne, to, co tě zneklidňuje, je můj hovor s inspektorem. Viď? A ty se tak moc bojíš, že se neodvážíš zeptat. Řekla jsi, že si promluvíme, až nebezpečí pomine, ne? A že o tom ostatním pomlčíme. Tak ty děláš všechno, co ti čarodějnice řekne. Tak co jsi viděla? To, co se stalo, se dozvíš. Vidím Izabelu Salinasovou mrtvou. No, bravo. Bravo, no konečně má. Práce nebyla marná. Nebezpečí pominulo? Ne. My musíme čekat, až ten poslední uzel, to satanova díla, se rozváže. Ty mluvíš o Anais? Vás prohlašuji za manžel. Hodně štěstí. Děkuji. Hodně štěstí. Děkuji. Polibte se. Jsem Izabela. Vrátila jsem se.
Fernando, je mi líto, co se stalo. Zařídím, aby se to dozvěděli tví příbuzní. Jenom to ne. Ale Fernando, já tady nejsem jenom jako soudce. Jedna jasnovidka mě upozornila. A přišel jsem. Bernarda mi zachránila život. Dobře, zásluhy ponechme inspektoru Lunovi. Vím, že to, co se stalo, je strašné. Ale já vím, že dokážeš zapomenout, Fernando. Ach, bože. Bože můj. Proč? Proč jsi nás opustil? Proč jsi nás opustil? Jak krásná je paní Manuela. A jak moc se podobá moji nebohé Isabele. Ach, pane můj. Pane můj nejvyšší, proč jsi nás proč opustil, proč? Jak krásná je, pane můj. No tak na tohle nikdy nezapomenu. Ano, zapomenout není správné, ale bývá to však nutné. Pokusím se přežít tuto část života. Nesu to. No aspoň, že Manuelu nedostala. To je hrůza. V podstatě ji Fernando v současné době asi potřebuje. Chudáci ti lidi mají dost spackanej život. Myslím, že by se stal milionářem, kdyby si napsal knížku s titulem Salinasovi, aneb peníze ty nejsou všechno. A nebo zakletý dům. A nebo za peníze všechno nekoupíš. Měla jsi dobrý nápad. To mluvíš vážně? Vždyť si to sama říkala. Ale já nikdy vážně nemluvím. Počkej, vyděláme velký prachy na mých obrazech. Já teď na nějaký čas nechám sochaření. No a ty budeš ještě slavnější, než byl Giaconda. No, já tě totiž namaluju zcela nahýho. A ty dámy z vyšších společností budou drze moje díla vystavovat ve svých velikánských salonech. Bude z nás slavná dvojice. Jako Gal a Lea, jako Samson a Dalila. A? Já, abych řekl pravdu, na Bibli až tak moc nevěřím. Tak promiň, jak si mě teď zradilo podvědomí. Jsem totiž křehká žena a někdy mám svoje důvody. A čím si přeješ být? Budu se snažit být sám sebou. Dobře, no tak od teďka tedy se z nás stane Leopoldo a Dorotea. Neboť já chci, abys věděl, že se jmenuju Dorotea. Měl jsi ji rád, že? Terezu Salinasovou. Měl jsem a cítil jsem se jaksi chráněný. Chápu. Tak jako dítě u své mámy. Ne. Jako dvě děti sami. Thank you.
pouhou formalitu. Poznáváte to mrtvé tělo Isabely Gerrerové Salinasové? Prosím o podpis. Děkuji. Spolupracovali Jitka Ješková, Filip Jančík, Hana Talpová, Jitka Moučková, Jiří Valšuba, Daniela Bartáková, Bohuslav Kalva, Radka Malá, Ljuba Krbová, Alena Procházková, Jan Schánilec, Jaroslav Horák, Barbora Henslová, Jana Páleníčková, Roman Hájek, Michal Jagelka, Ivana Měřičková, Bohdan Tůma, inženýr Luděk Hensl, Jana Prášilová a Zbyněk Bartoš mladší. České znění připravila společnost Bér, vyrobila Prima Plus AS pro FTV Premiéra SRO, televize Prima 2001. Tienen mis sentidos presos y todos mis sueños son para Manuela. Desde que llegó a mi vida, desde aquella tarde que encontré a Manuela. Soy dichoso como nadie, porque cada día me espera la dulzura de sus besos. Ese amor inmenso que me da Manuela.